Co děláš? Normálně to vyhazuju. To sem ale nepatří. To je jedno, jestli to dám sem nebo sem. Právě že není. Pamatuješ, jak jsme nedávno viděli tu hromadu odpadků na Dolním náměstí? No, pamatuju. Dělali tam tehdy rozbor směsného odpadu ze Vsetína. Vybrali prostě pár popelnic z některých částí města a ten odpad z nich rozstřídili. OK, a co zjistili? Papíru jsme vyhodili 9,2%, plastu 10,3%, skla 2,4%, kovu 2%, kompostovatelného bioodpadu 26,3%, elektroodpadu, nápojových kartonů a nebezpečného odpadu pod 1% a textilu 2,7%. Dohromady se dalo ještě vytřídit skoro 54% z náhodně vybraného vzorku. No dobře, ale proč bych měl třídit? Třeba naše babička taky netřídí. Babičce s tím pomůžeme a tím pomůžeme i sobě. Kontejnery na kde co jsou dnes pomalu na každém rohu. Na co nemáme kontejnery, to je nejlepší odvez na sběrný dvůr. Třeba nebezpečný odpad, nebo když toho máš prostě víc. V areálu vsetínského Kauflandu nebo LCO Bobrky. Na bioodpad máme zase kompostárnu v ulici Poschlá. Všechno se dál protřídí a znovu využije. Počkej, tak proč to musím třídit já, když ty třídírny existují? No protože na třídírně už jen rozdělují různé druhy toho stejného materiálu. Každý jde totiž využít jinak. Z kartonu vznikají nové krabice, z pedlahví textilní vlákna, ze střepů nové sklenice, z kovů nové plechovky, z bioodpadu kompost a tak dále a tak dále. No, je pravda, že jsem někde na netu četl, že to celé stojí dost peněz. Přesně tak. V poplacích za odpady platíme kromě svozu komunálního a tříděného odpadu taky likvidace černých skládek, práce s odpadkovými koši a provoz sběrných dvorů. Nebo třeba vzdělávání občanů. To všechno každoročně stojí asi 34,5 milionu korun. Občané zaplatí něco přes 15 milionů a zbytek doplácí město. Všechno bohužel stojí víc a víc, ale kdybychom všichni třídili, spoustu peněz bychom ušetřili. Třídit odpad je dobré ve všech směrech.